Skvělá prezentace významných značek a výrobců, setkání odborníků a představení novinek. Právě tak můžeme charakterizovat prestižní mezinárodní veletrh technických zařízení a technologií pro energeticky efektivní budovy Aquaterm Praha 2020. Skvělou expozici s řadou novinek zde představila akciová společnost Karma Český Brod. Společnost je významným výrobcem různých druhů plynových spotřebičů, které vyrábí a prodává v řadě různých zemí již více než 100 roků. Karma Český Brod, akciová společnost, byla založena v roce 1910. Založili pan Karel Macháček, proto nese název Karma, Karel Macháček. Karel Macháček byl průkopník českého plynárenství a byl první, který přivezl do Čech plynové spotřebiče. My se snažíme na základě jeho poznatku a učení pokračovat v tradici a výrobě lokálních plynových spotřebičů. Jsme pyšní na to, že máme svůj vlastní vývoj. Jsou to výrobky, které mají vysokou účinnost a jsou vyráběny z nejmodernějších materiálů a komponentů. Samozřejmě Karma jako taková má velkou tradici v plynových průtokových ohřívačích. Normálně se průtokové ohřívače vyrábějí na připojení na komín, ale požadavek zákazníků byl i možnost připojení přes venkovní zeď a my jsme vyšli zákazníkům vstříc a tuto novou řadu jsme vyvinuli. Zde je nový typ, který má název Nobles. Je certifikován na zemní plyn a má účinnost 85%. Oheň, který v něm vidíte, v podstatě je absolutní napodobení na dřeva a málo kdo rozpozná rozdíl mezi dřevem a keramickými logy. Tyto krby vyrábíme v několika provedeních, v několika rozměrech, od 50 cm do 1,20 m, levostranné, pravostranné i přímé. Jsme schopni zajistit zákazníkovi jejich obestavbu, anebo přímo jsme schopni dodat kachlovou obestavbu, kterou může potom instalatér u zákazníka instalovat sám. My jsme schopni u těchto krbů namodelovat výkon od 4 do 12 kW. Výhřevnost je až na nějakých 200 kubíků. Zákazník si může modelovat ten výkon sám, protože řízení těch krbů je dálkovým ovladačem. Na výstavu Aquaterm se přivezli ještě jednu novinku. Je to plynové topeniště, které v současné době máme vyvinuté pro designovou část a uvažujeme i o možném funkčním využití, to znamená možnost grilování, nějakého piknikování a barbecue. Všechny výrobky, které vyrábíme, primárně vyrábíme na zemní plyn, ale samozřejmě všechny jsou schopné na přestavbu, na propan, butan a nebo na přímý propan. Samozřejmě, co se týče krbů, tak je lepší využití na zemní plyn, protože ten plamen je potom realističtější, ale vhodným spojením trysek a primárního vzduchu jsme schopni namodelovat plamen tak, že zákazník nepozná rozdíl mezi dřevem. Gratulujeme ke skvělé veletržní prezentaci a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.